Čus lidi, vítám vás u dalšího videa a dneska tu jsou s Gabrym a s Thanosem. Já mám v kapsi takovou věcičku. Budeme si vlastně losovat papírky a s tím... ano, Gabry. No a s tím vlastně si potom vylosujeme barvu a budeme podle toho kupovat sladké. A dobré, už jdeme do tady. OK, jsme v tady. Tady zrovna je sekce, kde není nic. Ale potom je tam záděj. Išel jsem sem. Hej chlapci, pojďme někam tam, aby jsme vybrali papírek. Takže tak. Tak to, tak se těšíte. Jo, tady to je, no. No jo, chlape. Jo, hen tam. Ale to je více tam. A nevím, co myslíš. Dobrý. Daj si na sebe ten baťoch. Ty jsi jistý? No dobré. To si můžete koupit. No dobré, Gabry. Dobré, jdeme si někde papírečky. Tak jo. A kde si vybereme papírky? Co chlapci, kde? Tady někdo, tady jsou všetci úplně. Tady. Dobré. Tady si opereme. Dobré. Mám tady kouzelnou krabičku s papírkama. Dobré chlapci, vybírajte. Tak to zavři si oči, no a vyber. Je tu. Modré! Ty máš dobré, máš tam. To je modré. Jaj, modré a jaj. Zavři oči. Červená. Takový dobré On to má ľahké, ale on to má najľahšie. a jo, to je kolová, jakoby jsem to bral, že aj kolová, aj červená. Počkej, si to môžu kúpiť. To nenajdu. A ještě máme pravidla. Nestačí len obal, ale jakože. Musí to byť aj Tak, vnútro. ano. Ale jakože jestli nenajdeme fakt, že nic růžové vnitř, tak si asi budeme muset kupovat podle obalu, že jo, chlapci? Takže... Jdeme si vybrat růžový papíreček. Dobre, ja idem sám. Tam fejkeš. Look at these. Ale vy máte kamo dobré? Ja som chcel fialovú tam. Nestačí obal. Nestačí obal. Ale ty máš červenú, že? Nie, ale... Jajda. No toto, ale... Také ty cukríky. Toto, ale to pochybuju, že bude. A môžem... Jo, ty si to můžeš Ale koupit. môžeš tam nosit. Můžeš to nosit. Môžeš. Ale ty kúkaj, co ty máš. Však ty si můžeš kupovat. Kámo, vy si můžete kupovat všetko, já nic. No. Já jsem hrozně omezený. No, ale ja... Kúkaj, on to má modrý obal, ale ono to je takéto. A to je... To nestačí. Hrozné. Já, Počkej, kámo. mama. Hej, já budem muset mít. Pôjdeme, ne? Ono to není. Je to aj tu? Já si toto můžem koupit tamhle to. Tyčinky. Dobré. Aha, já mám nápad. Ty si kup, co chceš.
Ne, ale to není. Ještě kukajte. Hej, počítá se to tu? Ne. Nepočítá. Nepočítá. Prosím, uznajte mi. Může to koukni. Je to růžová. Ne, no, tak uznaj. Víš, strawberry. Strawberry. Kamu, To mi dovolte. Ne. Ne, ano, dovolíte. To je růžové. Nechcem. Ano, však to je, ale pozor, vňutrajšek. To není červené moc. Je to červené, je to růžové. OK. Já mám teraz fakt dobrý plán. Pringlesky, ale oni nejsou červené. No jo. Co je to prostě? Hej, já bych si tady mohl koupit stolko, když se Dobré, dáme teda iba obal. A tak nemůže. Iba to je obal? docela těžké. Může iba obal a Jako luky, ale si může koupit všechno. to je jedno. Kam ale to, Pringlesky určitě jo. to nezbude. Ty si můžeš koupit všechno. Kamo, ne, do prčíc. Kamo, besky. Pojď. A to není úplně, ale ty máš tak... Ale já mám hroznou barvu. No ano, a to si nemůžeš. Můžem. Ne. Já bych mu to uznal. Dobré, uznáme mu to, nebo on má... Já mám nejtěžší barvu z vás, bro. Hej, a ten jsem Počkej, Denny. doma zelenou, tak ten by se No já bohužel nemám. Počítá se jak modrá. Jo. Uznáme mu to. Když jste mi uznali hento, uznám já hento. Jako, no dobré, ta barva je dost rozlišná. Ale vnitř tato poleva je. Počkej. No, Počkej, já si můžu... Oreo! můžeš. A jak na Gigi, já to nemám. Besky tady nemá na výběr. No bohužel, ale... Počkej, mám nápad, jestli to nekoupím. Who are you? Co to je? Ne, to je tento. Prosím. Ano, můžeš. A to můžeš aj ty? To můžeš aj ty? Ano. Máme to spolu. OK. A ta nos nemůže. A já mám aspoň. No tak ale on má hen. Může mi pítičko. Ale on si může koupit docela všecko. Dobré chlapci, co máme? Já to, no Denny, máš. Tady Denny. No. Takže máme tady toto. Strawberry. Toto je můj. Dobré, jdeme? Na Jsi koupil mášlo. Já si ještě koupím. No jo. Počkej, a to je růžová. Ale kolko stojí to? No, nepotřebujeme. 2 eura. 2 eura. Tak pro nesolené to nejsou lodi. Let's go gambling! To je dobré bylo. Kolko stojí toto, však tady není nic cena. To stojí, já. No jako, to by mě zajímalo tež. Dobré. A počkej, já si to nekoupím, ne? Aha. Hej, jak to je možné? Toto stojí 2 eura a toto 1,55. A zebral jsi peníze? Fakt, jsi jistý? Koukni se. Jestli budeme na pokladní a... Já mám, já vím. No tak možná bych ti to potom neplatil, já to budu. Vejši. Dobré. Kamu, já mám na to takovou chuť. Ne, to nemůžu. Dobré. A ty že? Momentálně jdeme na kasu, ozvu se vám potom a potom... Co se divíte? Už pokračujeme ve videu. A tady mama. Já jsem si už koupil. A já tady. Yes. A i Gabry. A kamu, ale tak jsme nejlepší. Hodně láky, bro. Jdeme asi tady do této temné uličky.
Chlapci, pojďme asi najít něco, kde si sedneme. Jo. Bro. Na opačnou stranu. Oh. Ježišmarja. Já jsem málem spadl. It's so cute. Ty světly, prostě nechodí. To je jedno. Tady je bohužel parkovisko. Ale tam vzadu je ihrisko. A jo. Bezky, ty chceš jít na to ihrisko? Pojďme tam. Kámo, ona začíná poprchat. Jakože ne, že začíná poprchat, ale Obdivujem své město. ano, obdivuješ své město, všade papírky na zemi, žuvačky na autách, obdivuješ své město. Tady je. Tady. Já jsem utrhla ušku. Já mám pocit, že začíná A to je mokré. poprchat. To je To je mokré. hodně mokré. Chlapci, já mám pocit, že začíná poprchávat. Kamu, kam si dáme? Já nevím, kam si to mám utrýt, bro. Jako útrý. Co? Co si nechtěl? Oprýt. Je oprý. Já jsem šel něco jiné. No dobré. Trošku začíná poprchávat a trošku větší zima. Pojďte sem asi. Tady budeme v této skérii, ty uličky. Klasik influencer, že jo? Sorry. Tak, máme tady toto. To je jedno, že jo, bludí. Já si asi rozbalím, že tady provider si tady snad toto. A já. Máme si doma. Já už jsem toto rád Jaj. jel, aspoň u mého kamaráda bylo. Já už jsem tam měl milionkrát. I Lisa. Proto. Ty Lisa. To je úplně jiný obal. Takže To to je by se úplně mě... jiný obal, jak na normálních pringuskách, hej. Takže máme zabalené lizátko. To Že máme jo? taky kráce. Ale počkej, je tu koš? Ne, já si dávám do A to se má že dávat Jo. takto. Tady je Ježiš. to. Tak to, tak to by se to mělo otevřít. Ježiši. Prosíme. Kamu to je? Že? A mám to. To Já co to je? Počkej. Ty čipsy jsou jak Daj mi. Dobré. Vlastně já nemůžu. Počkej, A to by se Kuba, mělo A tak to, dávat, že takto. ano, a tak to si to tam na... Nějak takto. A tak to si to A naladí. ježiši. Takto. Půjde, ne. To nechutné. Chutí tak gel na vlasy. Bro, je to hodně kyselé. A ten já tady. No. Klasika. Hej, počkaj. Není ta tekutina náhodou červená? Ale my jsme mu to oznali. Jo, jak já Jak Myškovi. A I potom, tebe jsme uznali, že to je iba červený obal. že? Jinak bys nemohl Pringles. Ano. Přesně tak. Dobré. Jdeme na další. Jaj. OK. Marshmallow. Potřebujeme si to tímto gelem. A potom dáš aj mě, tu růžovou plus. Jo. Tu, potřebujeme to. Počkej. Hej, Hej, ale každý může svou barvu.
To je jedno. Ano, dobré. Počkat, No nic. Ne. Neuznáme. Já jsem fakt šílený. A já ti dovolím aj toto. Bez. Já jsem šílený, já si vím. ne. To co je? Gabry. Aha. Někde koši, že? Či to schválně, Aha. Oni ho dali až tam. či to schválně bude úplně jistá